K máji neodmyslitelně patří ohně a proto připravil spolek historického šermu Artego na středu 8. května akci s názvem Fire Jam. Jednalo se o setkání v parku u Volyňky, které spojovala hudba a umělci s ohněm a světly. Pozvání přijala Míša Kuklová, DJ Sativa, která k pestrému programu zahrála z vinilových desek tóny D&B, dubstep nebo jungle. Než se setmělo, měli návštěvníci možnost vyzkoušet si točení a popovídat si s přáteli u dobrého jídla a pití. Večer pak všichni přítomní fandili na otevřené scéně svému oblíbenému umělci.